postavit človíčky dva a musím si postavit asi poli... Bro, dělej farmy. No, já jsem... Vikingové jsou na farmy dobří. Teď jsem ti chtěl říct, takže prosím tě počkej jeden telefonát. Vteřinu, chlapci. Telefonát Babišovi. Ano, Andery, prosím tě, potřeboval bych prosím tě farmy. No, ano, no, jo, no na severu, prosím tě. Čapí hnízdo. No, ano. Největší paradox je, že prasím volil Pavla. Bude se to jmenovat Ferda Agro, to nikdo nepozná. Jo, jo, takže tři, jo, ano, dobře. Ok, dík, ahoj. Jo, hodně štěstí, vyhraješ prezidenta, zdar. Tak, noši, dostal jsem dotaci, tyjo, výjimečně teďka tady na zlato, abych se to mohl koupit maso, takže děkuju všem. Vůbec to není kampaň a účelovka a firma se jmenuje Ferda Agro, takže to vůbec není to. Jo a oši jedna věc, prosím vás, jo, já chci mírné válku, takže mě prosím vás zachraňte, děkuju. Jen postav stěnu, ty mám hlasu volat. Já chci ne... mírné válku, to je píčus, vole. A jo, mě to doteklo pozdě. Asi ne, prostě, jo a... Jo, ty debaty, to je prdel, ani jedno jsem neviděl. Chlapci, děkuju, že jste mě pomohli, ale bratře, jenom by the way, v případě napadení tvé země bych ti nepomohl, jo, děkuju. Jo, jo, pičo, mě to je jasný, ježiš, já jsem, když jsem to viděl, já jsem říkal, ten Babiš je taková kunda, vole. To jo, je taková kunda. Oši, našel ne, jsem... v pohodě.